Vážení přátelé, abych vás rád přivítal u dalšího představovacího videa a tentokrát tu máme DLCčko, které vyšlo právě dnes a tím DLCčkem je DLCčko jménem Emperor, neboli Císař. Je to v rámci patche 1.31.0 Austria, což je patch, který je zdarma stažitelný pro všechny, ovšem co je obsahem tohoto DLC? Když se podíváte takhle na tu mapu, tak si všimnete několik základních rozdílů. Tím prvním je, když to vezmu odleva, Francie je v tuto chvíli ještě víc rozdrobenější, než byla doposavať. Což bych asi si dovolil tvrdit, úplně si nepamatuju, jak to bylo, ale je mi docela... mi přijde podezřelý, že tady je Orléans, ten si nepamatuju. A taky dost možná ten Nevers, taky mi přijde, že tady asi nebyl. Toto tady taky nebylo, Bourbonnais, myslím, se to jmenuje. Takže Francie v tuto chvíli připomíná daleko více. Daleko víc Francii v EU3, si dovolím tvrdit. Protože rozhodně si pamatuju, že Bourbonnais a Orléans a, Bourbonnais a Orléans a tak dále byli v EU3. Když pojedeme směrem na východ, tak si jistě všimnete toho, že co se týká nás, tak už tady není, hele, Slezsko, ale je tu. Aha, když takhle odzoomuju, je tady Głogów a Opole. Takže to jsou dva noví vazalové, kteří předpokládám jsou u nás. Ano, je to tak, vládneme jim my, s tím, že do Aposava tady bylo Slezsko, teď je tady takhle jsou rozděleny na dva a mně se chce... Nebojte se, je to koronavir. Za další, což já si teďka velice dobře pamatuju, protože v téhle oblasti jsem hrál, Hungary, neboli Uhersko, už nemá Chorvatsko, tady tuhle část, ale je to vypuštěno, co by vazal Chorvatsko. Je pořád pod personální unii s Maďarskem, Uherskem, nicméně už to není přímo jakoby pod Uherskem, ale je to jako samostatný stát. A za další tu přibyla, když tu máme Bosnu, máme tu i Hercegovinu. Takže Hercegovina je další stát, který přibyl na mapu Evropy. Přiznám se, že nejsem si jistý, jestli tady byl Wolfgast, nebo Volgast, teda to si nejsem úplně teďka vědom, že bych si něco takového pamatoval. A taky ještě, když jsem se díval na tu mapu, tak mi přijde, že tady Bavorsko se nám trochu víc rozpadlo. Respektive, že Bavoři měli rozhodně víc. Jo, a teďka tady naopak přibyl třeba hele, samostatný Mnichov a tak dál. Hele, nejsem si 100% jistý, jak to přesně bylo a nebylo, protože upřímně řečeno, když se pojádáte na mapu HRE, tak vyznat se v tom je nadlidský úkol. To každopádně. A jinak, možná přibyla nějaká provincie do Irska, ale především se tenhle DLCčko už a ten patch už ze samotného názvu vypovídá, se soustředí především na Rakousko, na Svatou říši římskou a tak dál. Takže když se podíváme jen tak lehoulince na zbytek světa, tak možná nějaká úprava tady bude. Ale upřímně řečeno, pamatovat si veškeré provincie a státy v EU4 je docela masakr. V Hercegovině 4 je to pochopitelně jednodušší, protože je to přece jenom našemu současnému světu blížší, to rozdělení těch států nebo existence těch států, než tady toto, což je, že jo, skoro 600 let za náma, takže ono pamatovat si do detailu všechno jednotlivý je fakt naprosto nerealistické. Já teďka schválně to dám za Rakousko. Půjdeme za normální mod, protože se podíváme, co všechno v tomhle DLCčku změnili. Je toho poměrně dost a nám lidem českým se to bude určitě 100% líbit. První věc, kterou chci zmínit, jsou HLHRE. Vypadá to jinak. Překopali to, což teda od když si vezmete, že v podstatě od samého začátku existence EU4 ten systém Svaté říše římské vypadal furt stejně, tak je docela překvapující, že po já ani nevím kolik, a těch 6 letech minimálně to najednou hele přišli s tím, že to překopali. Takže vypadá to jinak. Samozřejmě opustit HRE a všechno tady, rozpustit HRE, to tady všechno je. Ty tlačítka, máte tady ty lidi, kteří volí. Máte tady možnost, je tady 12, no x svobodných měst a 59 principát, nebo jak se to jmenuje. Teďka úplně přesně nevím, jak se to říká česky. Imperiální autorita, už to není jako, že máte hele 6 nebo 7
misí, nebo jak bych to nazval, které musíte odškrtnout, ale připívá vám imperiální autorita, jaká je dominantní, to tady samozřejmě všechno bylo, tady tyhle dvě věci, ale vypadá to jinak. A tady jsou právě ty reformy. Jo, tady decentralizace, centralizace, diety, což překládám tady toto. Ne, tak to je asi, to jsou dva různé, já se přiznám, že jsem tomu moc nevěnoval, jakoby, moc jsem to nestudoval, tak, ale... Perpetual dieta, jasně, takže nejprve musí být něco tady z tohoto, ukaž. Tady, nejprve musí být tohle, abych mohl dát v decentralizaci tohle. Takže je to nějakým svým způsobem navázaný na sebe, respektive jsou tam podmínky a tak dál. Předpokládám, že jakmile budu hrát kampaň, ještě toto tady nebylo. Chili tady myslím nebylo. Ano, chili. Tak jakmile to budu hrát v hře, tak je mi jasný, že to pochopím daleko líp, než když to tady takhle popisu. Další věc, co se změnilo, je papež. Ano, papež se změnil. I když to na první pohled tak nevypadá, tak jednak tady tahle část se rozhodně změnila. Já chtěji moc jde reformu, dobře, to už tady nějak bylo. Papežský vliv, dobře, to by taky odpovídalo. Ale hele, tohle je taky v podstatě úplně to stejný. Zlatá bula, ano, zlatá bula sicilská, co? To všechno moc dobře známe, lojalita, to je všechno stejný. Nicméně autoři tady se chlubili v těch popiscích, nebo v tom change logu, že jako můžete kardinály dávat, což jsme teda mohli, ale ještě, že jako je tam spousta jako možností, když hrajete za papeže. Připokládám, že když jste samotný papež, tak je to asi, je to, vlastně dítě, abych se mohl tech switchnout, že? Tak, papal, nevím. Už jak jsem dával. Tak, je to pap. Tak schválně, když se podíváme na papeže, máš tady něco takového? Třeba jsem papež, je tady něco? Můžu vyhlásit, vyšetřovat heresy, jasně. Ale, devotion, ale někde by tady něco mělo být. Možná tady? Žádný aktivní kardinál. To je, když už jsme tady na téhle záložce, tak se prý překopal Defender of Faith, že je daleko těžší být Defender of Faith nějakého významného náboženství, jako je například křesťanství, protestantství, já nevím, ortodoxní, zatímco ty malí, tam je to snažší, se vykřikovali, jako jo. A taky se koukám, že daleko to není tak šíleně devastující, co se týká třeba technologie. Pokud si dobře vzpomínám, tak jakmile jste si dali Defender of Faith, tak jste měli technologii o 5% dražší nebo něco takového. Teď tady nic takového není, což je rozhodně pozitivní, protože mám pocit, že kromě AIčka moc lidí, pokud nemuselo, tak to nedělalo jako třeba achievement a tak dál. O, estates vypadá jinak, se dívám. Prodej titulu, jasně, dieta, to všichni milujeme. Vzít zem, clergy, a tady máte privilegia. O, to tím asi možná mysleli. Teď je otázka, když půjdu. Tak, Bohemia. A půjdu sem. Jo, tak tady ty estates rozhodně překopali. Už to není tak, že jste jenom v podstatě, že jo, měli nějaký území a furt to tam je samozřejmě dále, ale pak už jste měli jenom na základě jejich vlivu a loyalty jste mohli něco udělat, jako třeba vzít si generála. Když byli hodně naštvaní, tak jste dali dietu, což je tady mimochodem taky, akorát už je to dieta jakoby celková, to znamená, že všechny estates stavy mají plus 5% vlivu a plus 5% loyalty. A nebo že jim něco můžete vzít, oni se naštvou. 5% pro korunu, to je zajímavé, a prodej titulu, získáte prachy, jasně, a získají lojalitu. Takže tenhle systém je taky překopaný. Za další, když už jsme u nás, hele, máme tu takovou věc a říká se jim husité, nevím, jestli jste o nich někdy v životě slyšeli, ale je to nové náboženství v rámci EU4, husitství, trada, myslím si, že my jsme furt katolíci, ale předpokládám, že se můžete stát, můžete přesměrovat se z katolictví na husity a i tak čeká vás nějaká vtipná výhoda. To konec konců velice brzo zjistíme sami, protože budu hrát za Bohemii. Zdáme si to znovu, Království České. Taky když už jsme tady, hele, máme mise, minimálně určitě my máme nové mise, ty brdo. Odkaz Přemyslu, jo, následnictví Přemyslu, husťa.
Jasně, no, půjčíme si něco od Polska, už jim to nikdy nevrátíme. Takže Češi mají nové mise, předpokládám, že i Rakousko bude mít nové mise, spoustu lidí v HRE určitě budeme mít nové mise. A za další, co tu máme dál? Jo, překopali revoluce, což samozřejmě v roce 1444 nás nezajímá, to je spíš až tam úplně na konci, což bychom se vlastně mohli podívat, mě napadá teďka. Uděláme klasickou věc, že hele, vy jdeš do menu a ono tě to hodí úplně mimo hru a jdeš zase zpátky, jo. Takže zatím, co mi to bude načítat, tak revoluci překopali, husity jsem zmínil, byla tam popisována nějaká hegemonie, jo. Že když jste příliš silní, tak prý nějak státy by mohly zpochybnit vaše právo na vládu, jo. Což jsem teda, když jsem si to přečetl, tak jsem si neuměl představit, co to je krom koalice. Samozřejmě taková trochu jiná koalice, protože koalice na základě toho, že jste se moc rozrostli, tak tady jako úplně hm. A vzhledem k tomu, že tam je všude furt neustále Napoleon na těch obrázcích, tak předpokládám, když půjdeme sem, to už je trochu jako čistší mapa, když půjdeme sem, tak předpokládám, že to možná uvidíme, i když já už jsem teďka revoluční Francie, já nejsem úplně jako revoluce, tak nevím, ale uvidíme. Nové mise, to jsem říkal, Defender of Fate jsem říkal. Jo, ještě tady autoři se chlubili tím, že zapracovali koncil Trentský, doufám, že jsem si to napsal dobře, a proti reformaci, jo. Jako bacha. 86 tisíc vojáků je sice super, ale proč umírají ve Francii? Tady máme 1792, tak to jsme samozřejmě moc dopředu, ale někde tady by mohli být kluci Armée de Est, Armée de Flandre, no tak nevím, jestli Flandry úplně, to jste šli trochu bokem, člověče. Ale tady máme mise, jasně. Jo, takže francouzská revoluční Francie má své vlastní mise. To by taky mohla být zajímavá kampaň. Já jsem si 100% jistý vzhledem k tomu, že přibyly achievementy. Takže určitě bude něco i tady takového. A tady máme. Počkat, ne, to je, že jsme revoluce. Frakce. Jakobiní, císařství, židondisté, jasně. HRE. Je tady nějaká změna? Ne, nic z toho není hotový, což je trošku smutný, ale asi by měl. Papež, že toho pořád vidíme stejně a Čína jako who cares. Schválně změnili aspoň tuhle válku. V první koalici, vypadá to, že ani ne. Počkej, v první koalici někdo vám tam chybí, ne? Nebo oni tam přibudou postupně jako Britové, Rakušáci a tak dál. No Rakušáci tady jsou, Španělsko by tady možná mělo být. Valmy, ježišmara, bitva u Valmy. Můžete se podívat na historické moje video v bitvě u Valmy, které jsem dělal. No, ale teďka teda ještě poslední, jo, že můžete provokovat rebélie. Což když jsem si přečetl, tak mě taky moc toho neřeklo. Tady se nic nezměnilo, ale předpokládám, že by to mohlo být něco jakože... O, tady asi předpokládám. Send the merchants, Gate for Liberty. Možná support rebels vypadá trochu jinak. A nebo je to skutečně řešení, že když máte rebelii ve svém státě, tak nemusíte jenom prostě tupě vymlátit, ale můžete dělat i něco jiného s nima. No, tady koukám, že tohle vypadá taky trochu jinak. O! Tohle jsem taky ještě neviděl. Vlastně ty záložky můžeme ještě proklikat na závěr, protože to je pro tohle představovací video všechno. Já jsem se snažil co nejrychleji. Smrt králu, no jasně. Dáme si císaře, lol. Tohle je furt to stejný, jasně, jasně. A nějaká nová instituce. Industrializace! To tady nebylo, člověče, máme industrializaci, kdy se spawnuje? No, to bychom se možná úplně nejlépe dozvěděli ve chvíli, kdybychom viděli... Lancasteru, samozřejmě to se dá pochopit. Ale kdy? Kdy to bylo? To nám neřeknete, vy jste mrchy. No ale, no tak kdybych začal zase se vrátil do toho roku 1444, tak to budem vědět. Ale asi bych řekl vzhledem k tomu, že tohle bylo... No, kde to jsem? Tady. Vzhledem k tomu, že tohle bylo myslím 1700, tak tohle bude asi 1750. Nebo je tady napsaný, když se to spawnulo? No to nevidím. A v Lancashire jako chápu, vím, že to je dokonce i tady, ale... Proč je man má takovouhle červenou obrubu? Jaký k tomu je důvod? Zvláštní. No nicméně, hele, spawnulo se tu... máme tu další
Industrializaci, máme další instituci, super. Změnilo se něco tady? Ani ne. Tak co tu máme dál? Ideje, nějaký přibyli? Vypadá to, že ne. Mise, jasně. Mušketýry, jo. Jo, že máte 10 mil bodů za měsíc, jo. Ty. Tak to je masakr docela. Ale můžu udělat centralizovanou Francii, boom. Přibylo něco tady, když jsme v tom? No je 10 úrovní, takže dost pravděpodobně asi jo, člověče. Co je toto? Rozšíření administrativy. Aha. Jo, nějaká kapacita vlády, to už jsem si tam všiml. Možná něco tady ještě přibylo, ale to je fakt skutečně na otázka, co máte za ideje. Tady tohle, ta kapacita vlády. Je rozděleno na teritoria, zatímco všechny provincie, blablabla. Jo, takže nemůžete překročit určitý development, chápu to správně. To zajímavý. Tohle posunuji doprostřed. Tady o tom už jsem mluvil, můžeme to přepnout na reformované nebo protestanty. Tady, jasně, to je všechno. Suše davu. Ne, vlastně to je Suchet. Jsem byl překvapen, že to je skutečně Louis Gabriel Suchet. Davu, jasně, to všechno známe. Francouzská... Kde to je? O, jasně. A estates, ty máme zrušený, protože jsme momentálně republika. Přepokládám teda. Teď. No zkrátka, žádný, vlastně my stavy nemáme, protože jsme v revoluci. Takže to je představení nového DLC. Něco vám řeknu, já se pokusím ještě dneska vydat tu první epizodu za Království České. S tím, že teďka jdu vyrenderovat tohle a pokud to dobře vyjde, tak zítra budete mít epizodu 2 Království České. Nebude to teda asi v 16 hodin. Pokud dneska vyjde epizoda 1, tak zítra ta druhá epizoda nevyjde v 16 hodin, ale později, jo. To jen tak pro informaci. Mějte se fanfárově. Jo, jinak to DLCčko stojí 20 euro. Paradox nepřekvapil. Fuck off.